Vyhlásil ses nebo co? Tahá ho, chce živýho. Je to všem jasný? Vypaď. Nač si tam jde. Raz, dva, tři. Tak ještě jednou. V 8 ráno vám někdo vyfoukne zboží 20 kilo. V 9 víte, kdo to byl a jdete si tam. Kolikže vás bylo? Asi tucet. Takže tucet. A v poledne se vás vrací 7 a s prázdnou. Je to všechno? Mohli jsme ho rozstřílet, ale ty jsi ho chtěl živý. No, pokračuj. Nakonec to bude moje vina. No tak jsem to nemyslel. Já jenže je kluskej jako had. Jako had? No jo. 50 babek za gram, 20 kilo. Takže to máme rovnej milion. V eurech. Trochu drahej had, ne? Fajn. Takže očekávám vaše návrhy, pánové. Má někdo nápad? Ne. Já mám skvělý nápad. Tak, a dvě, to je dobře.